Jsem tady s Pavlem po dlouhé době. Zdravím. A s Kamilem, s bratrancem. Čus. Upřímně musím říct, že nemohli jsme to najít. Jako je to hluboko v lese, je to 10 km od civilizace, takže bylo problém to najít a máme divné pocity, takže půjdeme dál a prozkoumáme to tady. Nikdy jsem tady nebyl ještě za tmy, ale co se tady dělo předtím, tak šílené. Tady je hoši ta studna. Co říkáš na studnu? Zajímavá. Teď? Říká se, že je zadělána z důvodu, no, že je zadělána kvůli tomu zlu, kdo ví, no. Jdeme se podívat dovnitř. Já si nezamykaj, víš? To ne. Zajímavý, že? Chcete něco dodat? Zatím ne. Ten kabel ne, takhle nebyl všetě. Zajímavý. Teďka jdeme prozkoumat tady to. Tady jsem nebyl. Ani jednou. Kudy? Asi tudy, ne? Asi jo, protože... Tyjo. Bacha díra tady. No. To vůbec nikam teda... Vede. No. Ale schody nahoru. To tady ještě projdeme a pak půjdeme do hlavního domu. No ty schody jsou zajímavé. Aby nekřukli. No, právě. Tam musí být lehkej. Pavle, ty jsi nelehký. Já nevím, chceš to zkusit, jo? Odvážlivec, ty vole. Jděte po jednom. Tady to vypadá teda zajímavě. Tady byla asi nějaká střed. Tady je taky nějaká koupelná věc. Tady je jakože balkon. Bývalý balkon. Zajímavý, že poblíž je ta studna, že? Víš?
Kdo ví, třeba tady někdo spáchal sebevraždu. Slyšíš to? Slyšíš to? Slyšíš to? Slyšíš to, jak kdyby v dálce, víš něco? Nevím. To by byla nějaká liška. No. Co by tady běhal? No. Nic. Barák pracuje. Tam to taky jako je zajímavý. Co? Cože? Tam máš jakoby v okno do té tam místnosti. Takže jako udělali teď. To je divný. Ne? A tady to taky jako, protože je to zvláštní. No je to hodně zajímavý. To byla asi garáž, ale podle těch vrat, bych řekl. Jdeme dál. Půjdeme se podívat do toho hlavního domu, no? Jo. Zajímavý, předtím tady bylo jiný dřív. To tady nebylo. Tady někdo. Já nevím, slyším to, já tady slyším divný zvuky, takový úplně. Teď. Něco jsem fakt slyšel. Tady. Ale asi sem někdo chodí. Jo. Všichni myslím. Má tu sedací plochu teď úplně zvedlou. Předtím byla aktivita, když jsem tady byl sám. Vidíme ještě takhle toto. Když jsme tady byli poprvé, já už si teď nepamatuju, nebylo náhodou to okno celé? Nebylo. Já už si teď nepamatuju. Bylo. Je to zrcadlo.
byly slyšet zvuky, když jsem byl spavován. To je už další den. Tak jo. Tady asi měli obývák, ne nějaký? Asi jo. Oši. Ale ty malůvky. No, to je zajímavý. Počkej, já se tam neviděl. To je židovská hvězda, ne? Buď, anebo pentagram. Což je satanská hvězda. To je nějaký čet? No. No, na se ti budou teďka. Jo, no. Co? Něco nám tu nehorázně žere baterku, protože jsme měli plnou a máme jenom jednu čárku. Co? Zajímavé. Tady žádný průvod není, ale... Půjdeme tam, do kuchyně. Slyšeli jste to. Co? Musíme tady posadit panenku. No. Tak my to připravíme a potom se ozveme. Je tam někdo? Musím říct, že se jí od určitý doby změnily oči, teda. Ty na to ale nešáháš? Ne. Pokud je s námi tady někdo z duchovního světa, můžeš víc rozblikat tuto panenku? Musím říct, je tady strašná zima. Pokud je tady s námi někdo z duchovního světa a máš tolik síly, aby se rozblikal tuto panenku, rozblikej ji, prosím. Vidíte to? Kolem je teplé.
to je hodně divný. Stejnak. Stejnak. I přesto, že není opřená a je tady prostor, nic tady není, toho senzoru, tak... To je divný, ne? Co? Teď jsme vypli kameru a začalo to najednou. Já mám úplně husí kůži. Jo, ale tohle není normální. Tohle fakt není normální. To panenka nemá dělat. Něco tady s náma je. Ta úplně šílí, ta panenka. A zas... Počkej, tam je stín? Tam je stín? Tady je zima, jak... Ale tady... Tady ne. Jako je tady díra v okně, ale až takhle. Tady je malá díra ve okně. A venku je bez větří, jako. A navíc jsem tam viděl stín. Líbí se baterie i na téhle svítilně. Já tady nastavuju teďka úhel na panenku a my zkusíme seanci se Spirit Boxem. No. Jak se cítíte? Zatím dobrý, ale uvidíme. Jde to? Je zima. No, je zima. Akorát potřebujeme nějaký světlo tady asi, no, aby to šlo vidět ta panenka pořádně. Tak mám tam rozložit tu tůl na zem? Asi jo. Něco vyvolává kašel tady? To možný. Lepší? Jo. Akorát asi víc k tomu, jestli bys mohl. Píš tady odsaď. Já vím. Světlo. Asi bude lepší. Přesně. Víš. Je tady s námi někdo z duchovního světa? Jo. Kdo jsi? Kdo jsi? Můžeš zopakovat, kdo jsi? Pokud je tady něco s námi, můžeš oteplit nebo ochladit teplotu na tomto zařízení. Můžeš oteplit teplotu na tomto zařízení? Nemohu. Proč nemůžeš? Protože.
Můžeš zopakovat to, co jsi říkal? Přišli jsme na toto místo v míru. Něco prostě vysává energii z těch věcí. Kolik máme na hlavní kráže? Můžu zapnout hlavní? Jo. Budeme stejně se podívat na hlavní. Ale ta baterka, to je divný. Hej, co? Jste připraveni? Jo. Jdeme. To tady nebylo. Tady určitě nebylo. Když se podíváte, tak tady je vlastně malá holčička, jak kdyby jí šla krev z očí. Tady to nebylo. Má to říkáš. Z druhé strany ještě. A tady je nějaká šťastná. Tady je šťastná. A teď vypadá jak les? A na druhé straně, tam už je... Tohle to možná bude krev? Že jo. To nad ní. No. A to je divný, šťastná jako. To je divný. Je hodně divný. Druhé já. Že by měla temnou a světlou stránku. Slyšel jste to? Já. Nevím, no, musím jít tam. Pojď se mnou, Pavla. Je tady s námi někdo? Dobrý? Dobrý. Jenom někdo šlápnul na nohy. Otevřít ty dvířka. Já se tam podívám. Tady nic není. Tohle se tady taky minule nebylo.
Jak ten deštník. A hlavně, Romane, no. On je tady. Jak kdyby tady někdo sem chodil a kouřil normálně. Ten je dopalek a nedávno za típlej. Je to divný všechno. Dělá ty zvuky, že jo? Dělej. Co když? No. Dělej. Poši den vlastně. Co dělá tady ta panenka? Já nevím. Že by se teleportovala pomocí té stůmy. Co dělá tady ta panenka? Víč, já to nevím. 3 kilometry od toho. Nevím. Počkej, mi se zdá, že je v ní poluzené. Bo to bylo, jak jsem. Jak si do ní štěl, jak si od ní odskočil. S tou panenkou teď. Zkus jí vzít do ruky. No. Vem jí do ruky. Počkej, já jdu blíž k tobě. Taková nevěná. Ale vypadá jak od krve. Ještě víc než byla. Má to hodně za sebou. Jinak Roman mi říká o té panence z minulé, co dělala, proto to vím. Právě no. Abych prý byl připravený, co dělá. Baterie je dobrý. 74%, vybíjí se hodně rychle jako. Ty vole! Oce! Co to bylo? Zavřeli se dvířka, přísahám. Přísahám. Otevři to. Slyšel jsem tady nějaký zvuk, ale podle mě to jsou ty dvířka. Otevři to. Je něco. Není? Ty vole, normálně. A já jsem to slyšel taky. Nebyly otevřený, ne? Ne, byly zavřený. No ale mají takovýhle zvuk. Ale bylo to pootevřený. No ale poslouchej, tohle. No, ne, to bylo větší, ale to bylo, počkej. Je někdo za tím závěsem? Tohle jsme ještě nezaznamenali. A to je jak kdyby tam byly ruce volat. Zeptej se jednou. Je někdo s námi a pohybuje tím závěsem? Pokud ano, projev to, ukaž to znova. Chceš si hrát s mou panenkou? Pokud ano,
rozblikej mou panenku. No, není dobrý, aby jako... Nechceš jí zakopat. Tím to zlo ale uzavřeš. To určitě, ale... V tuhle chvíli, co s ní? Jdem tady. Jdeme přijít. Je tady úplně zima teď. Tady je zima a je tady něco zlýho, ty vole. Hlavně ta záclona. Tady je něco prostě hodně, hodně silného. Hodně silná entita. Zase. Ještě mám úplně divný pocit. Já taky mám. Mám úplně divný pocit, úplně husí kůže.